Strana 62, která je nadepsána procenta, obsahuje ještě druhý žlutý rámeček. Zde čteme části celku, můžeme vyjádřit pomocí procent. Pro označování procent používáme znak, takové lomítko s dvěma čátečkami. Víte co? Podíváme se tady na tu animaci a ještě si to podrobně vysvětlíme. Tak. Ještě jednou ta věta. Části celku můžeme vyjádřit pomocí procent. Pro označování procent používáme znak tenhle, ten. Tak 100%. Každý celek se skládá ze 100%. Čtí 100%. Čím méně procent, tím menší část celku. Takže celek 100%. Úplně celý vybarvený kruh. Ubíráme, ubíráme. Kdyby to byly zlomky, tak by to mohly být tři čtvrtiny, ale je to 75% ubíráme až na polovinu, což je 50%. Ještě budeme ubírat na jednu čtvrtinu, což je 25%. Ubíráme, to je jedna desetina, 10%, no a jedna, co? Jedna setina, to je 1%. Takže tady máme takový základní přehled a ještě 0%, když tam není nic. Před, abychom měli představu o procentech, no a podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání. Rozhodněte, který džus obsahuje více ovoce. Džusy jsou vyrobeny z lisovaného ovoce a z vody. Tak, džus A, podíl ovoce 70%. Podíl ovoce 100%, podíl ovoce 20%, podíl ovoce 50%. Tak kdybych si to chtěl nakreslit pomocí těch kruhů, tak tohle by byl část, to by bylo celý a 70%. Tak jak to bylo? 75% bylo takhle, takže nějak takovýhle množství je tam šťávy a zbytek je voda. 100%, no tak to by měla být. Úplně čistá, čistá šťáva 20%. No, tak to teda, když bylo tohle 25, tak to bude ještě takhle méně. No tak tady té šťávy je hodně málo, tady je víc vody. A podíl 50%, tak to jsme si tam ukazovali, že je polovina. Tak a jaký, že byl ten úkol, který juice obsahuje více ovoce. Tak to by měl být ten džus B. Podíváme se na řešení. Ano. Protože takzvaně stoprocentní. Tohle bylo fajn, to bylo první cvičení, tak se zrovna podíváme na to druhé cvičení. Rozhodněte, který z žáků napsal test nejlépe. Tak Jirka napsal test stoprocentně správně, Eliška na 20% správně, Jan 54% správně a Roman taky na 100%, jo, ale špatně. Takže jestli porovnáváme, nejlépe, tak to vlastně bylo správně na 0%. Čili který z žáků, no určitě ten, který měl 100%. Takže Jirka Ačko. Nejlépe napsal test Jirka. Výborně. Tak už jsme si ukázali něco, řekli něco o těch procentech a taky jsme si je prakticky ukázali na některých příkladech.